Jdeme zdokumentovat náš board. Tak tohle je náš bordel, nazývám pracovním pořádkem. Vedle se ještě chrápe. Tak se jdeme podívat ven. To vypadá po pořádný kalbě. Všichni chrápou. Boty venku. A všichni mají zavřínou. Na tomhle se pojede. A budeme si jít tamhle tu řeku, kde je asi 40 cm. Jest číslo 1. Ano, náš první kajakář se chystá na můstek. Jo. Bude to bravurní výkon určitě. Koukáme na něj, koukáme přímo na něj. A je dole, vážení. Trochu zavrávoral, ale dostal loď do stabilní polohy. Loď číslo 2. Úsměv! Tak naber. Ano, loď číslo 2. To je jistota. Ano, bravurní světí, trochu se nakláněli teda, ale... Loď číslo 3. Úsměv dáme, úsměv! Ano, bravurní světí. Pojďka, jo. Loď číslo 3. Vem to prostředkem, bejku. Úsměv. A jeď, prosím tě, pádluj, pádluj, pádluj. Když máš strach, tak pádluj. Pádluj. Jo, umí vypadat. Okay, maminka je... Umí. Míšo, ty tam čekáš? Tak, poslední krásná loď a nás už dneska neuvidíte. Jedu. Úsměv. Úsměv. Nebojíš se, vůbec se nebojíš. A jedeš. Ne, žádný A. Dejte. Tak pojedeme na druhou stranu. Mám jet, nemám jet. Akce! Já to pak sestříhám, aby se nevypadal blbě. Až na to, že my máme větší. Kájo, dělej, neloudej se. Dělej sír.
Usměj se do kamery a jeď. Jeď na prostředek. Hej. Já vím. Ale mám taky dostáno. A hodně pádu, já zavři oči. Oči nech radši otevřený. Jo, a hodně pádu. Pádluj, pádluj, pádluj. Pádluj, pádluj. Ano. Ježíš, kam až jede? Pořádním rozjezdem. A přeskočí to, celý. Jako v potanský místě. Jedu. Úsměv do kamery. No, jeď pozadu. I s otočkou.